protože Sibiřan je, nebo byl aspoň, co jsem myslel já, dobrý, teďka nevím, jak je na tom, jsem už pár měsíců neviděl. Ale tak jo, jdeme reagovat na Brunsvík napadl ženu. A to, jak Jan Brunsvík údajně vypnul nějakou ženskou, ta skončila v nemocnici a hodně se to rozhrotilo. Podíváme se na její vyjádření a posléze na jeho vyjádření. Díky pan Jan Brunsvík za roztrhlé obočí. Tahle ta borka, no, že to je borka, ty, já nechci tady být jako... Přesně, ty, taky to přesně jsem chtěl říct, to. Penny vypadá jako týpek, ty. Jako... Že to už je jedno stejně. Každopádně vždycky tam milion lidí označuje, nechápu. Tohle budu muset zacenzurovat, jelikož tam jsou ty tam zahnísané krvavé rány. Zmlátit 20letou holku, která váží minimálně o polovinu méně, je podle mě ostuda, nevíš. No, jako každopádně, než to prostě to, než to dořekne, tak jakoby, jo, je to určitě je to špatný. Jako, na tom se shodnu já, že prostě, jako takhle, já vím, je ošklivá, nebo podle mě je ošklivá, ale jako je to špatný prostě, jo. Podle toho, co jsem zatím viděl, mi přijde ošklivá a proto, ale i přesto mi to přijde špatný, rozumíte? Nemůžete mlátit ošklivý holky, protože jsou oškliví a jako říkat si, jo, to je v pohodě. Kalibru, a to nemluvím ani o tom stěžování, jak si u nás bydlel, neměl by tohle někdo řešit. Sexuální obtěžování, má. Ty vždycky argumentovat tím věkem mě přijde dost hloupé, v moment, co si dospěli. Druhá věc, ano, když chlap udělá něco ženské, podíváme se, já jsem to celé neviděl, takže se podíváme, co tam je všechno za důkazy a pak na to vyjádření Brunsvíka, samozřejmě, co se stalo z jeho strany. Ale jako ty vole, ti 20, to je to samé, kdyby ti bylo 18 nebo 30. Zase takovou roli tam ten věk nehraje v momentu. Upřímně, u ženských bych řekl, že to je hodně real. Jako, u chlapa bych řekl, že by to možná to, že u sebe trošku poznám ten rozdíl, že jsem jako ze stárnu, že jako bych řekl, že si myslím, že jsem silnější než své 20letý já, ale jako jasně, jakmile jsi dospělej, tak prostě je to už jako něco jiného, že kdyby jí bylo 17, tak to je něco úplně jiného, že než jako kdyby jí bylo 20, to jo, prostě ono to dělá ten čas nějaký věci. Většinou u kluků, jako co jsem viděl, ale jako je možný, že i u ženských, že jo, já to vidím z klučičího pohledu, že jo, nemám přístav, takže co se dá dělat, no. Co si dospělá, že vážíš polovinu, jako stačí říct, že jsi ženská, dokud máš 150 kg, tak s tebou 100 kg chlap nebude mít problém. Se vyjádřil Brunsvík, tak se vyjádřím teda i já. OK, tak abychom tam měli chronologicky dobře, tak se jdeme podívat na vyjádření Brunsvíka. A než to tady se ženu můžete jít první odkaz v popisku e-shop.v.trtež. To víte, že jo? To přeskáčeme, dobrý. I když teda, jo. Jako. Co se vlastně stalo? Stalo se to, že ten večer byl velmi opilý. Kámo, takhle začíná každá vole solidní omluva, hej. Kámo, jako, opilost, jakoby, takhle, jako je pravda, opilost to neumlouvá, jo, lidi, opilost to neumlouvá. Ale já jsem schopný to pochopit. Já vím, že to neumlouvá, jo, ale já to prostě chápu jinak, jako, já si myslím, že to je jako fakt jako velký rozdíl, jakoby, když člověk, já vím, jako ono vyplave, tam je problém v tom, že ty bys to střízlivé jako teoreticky udělal taky, ale prostě nemáš takovou tu odvahu, není to tak na povrchu, prostě když jsou lidi ožralí, tak prostě vyplave i to, co by jako normálně střízliví jako neudělali, nebo jakoby udělali, ale neudělají to, protože mají ty zábrany a takhle nemají, jo, takže jakoby on je to pořád, i když se napije a udělá to, když je ožralý, tak je to vlastně pořád stejně špatný člověk, jenom když je střízlivý, tak by to neudělal, že jo. To v tom je jakoby asi jediný rozdíl, jo, jako teďka Sibiřan to určitě vyhrotí taky nějak. Byl jsem na m***ku, takže je to jakoby free game. Co se stalo, bohužel. Já fakt nechápu, že ti lidi nejsou schopní ani krapet přemýšlet při omluvách. Jako první věc, co bych dělal já? Nic z toho se nestalo, je to lež. Dokaž mi to, dokaž mi to. Ne, vole, bude začne, no jako hodně jsem se opil. Influenceři, pište mi, já vám budu pomáhat s omluvama, protože tohle to se fakt nedá koukat. A já jsem taky nějaký to pivo měl, uznávám. A večer jsme dělali trénink. No o to je to horší, vole, trénovat ožrali, protože když někoho katneš, tak alkohol jakoby ředí krev. Proto strašně nedává smysl, když vidíte ve filmech, že někdo někoho postřelí a on, aby to, vole, zahojil, tak si dá visku, na jako to ještě rychle vykrvácíš. Probíhal trénink, ty si trénoval s 20letou holkou, která minimálně dle toho, co jsem viděl, tak není úplně jakože ve fit formě, že by dělala nějaké MMA, OK, dobře, dobrý To by honest, jakoby Brunsvík taky nevypadá, že by byl v nějaký jako MMA formě úplně jako víc co. Já vím, že to je chlap, jo, ale jakoby, jako Brunsvík jako nemá taky podle mě úplně nejlepší formu, jako. Ach jo. Trénink asi, vole, sparring. Doma. A dělali jsme sparring.
A udělali spiring, vole, aspiring. Já bych taky dal z Brunclu spiring. A bohužel došlo k tomu, že jsme zkoušeli jeden obranný hmat, já jsem ho chytl, ale bohužel jsem ho provedl nešťastně, že mi El spadl na zem. Spadl? Jo, je tak chlap nebo žen? Tak počkej, tak je to fakt chlap? Tak. OK. Ale, nebo to je takový to, já jsem vlastně to, nebo něco takový ty LGBT věci, víš, to taky ty čáry máry, kámo. To možná je ono. Já to nebudu více komplikovat, ty vole. Takže Boris dělal nějaký obranný chmát a nešťastně, protože byli opilí, tak spadl na zem. Makar, jak byl tady nad obočím, to spíš vypadla nahák, ale dobře, mohla se praštít třeba, vole, o stolek, dobrá. A udeřil se. Velice toho lituju, nechtěl jsem, aby měl takový problémy. To je všechno, co k tomu můžu říct. Ahoj. Takže jeho vyjádření bylo to, že tam došlo k ublížení na zdraví, ale z nedbalostí. Asi si dokážu představit, že se to stalo tímhletím způsobem, tak uvidíme, jaké bude mít vyjádření tady slečna. Bylo to tak, že nebyla jsem ožrala, měla jsem, nevím, asi 2-3 piva a 2 skleničky vína. Nebyla jsem ožrala. Mezitím vyjmenuje ty vole celou Jakoby, to by řekl, že na holku je celkem dost, jestli byla, jako, i kdyby v Brunzi vážil 150 kg, a ona říká, že má půlku, tak od voka, že jo, tak by měla 70. Tak jako při 70 kilech, jakoby, to nemusí být jako úplně málo pro holku, jakoby. spodu. Asi má velkou vydrž. Nic extra, sama jsem říkala kamarádům, že budeme pít pomalu, že to nechci úplně přehánět. A potom už jsme jako chtěli jít nějak domů, že jo, ještě počilovat, tak jsme byli tady, povídali jsme si a Brunclík, že já neumím nic do kleše, oni mě tam zbijou. OK, tohle je málo. Tohle je celkem málo, ale jakoby, myslím si, že Brunclík by tam asi nic moc neudělal. To si dokážu představit, že Bruncela říkal, ty vole. Tak jsem řekla, OK, tak já ti naučím prostě nějaké jako... Mě by hrozně zajímalo, jako, že to je člověk z ulice tady, že tohle je ten pouliční brousky, nebo minimálně z toho, co jsem viděl na... Kámo, počkej, takže ona mu nabídla, že ho naučí, ale on jí jako přemohl, tak počkat, tady mi to nějak nesedí, kámo, takže když jsi někoho trénoval, tak bys měl být lepší než on, ne? Nebo jako, víš co, jakoby, aspoň nějakým jako zkušenější než on, nebo jako, rozumíš, jako něco navíc, prostě. Na tom Instagramu tak to nevypadá úplně jakože na MMA fightera. Možná se mýlím, ty vole, jako tetovačky na obličeji, možná je to fakt, vole, Gčko. Každopádně nevím, proč zrovna ona by měla učit někoho fightit. A tak proč ne, ty vole, že jo? Doslova trénuje na Max Greena a také lidi, tak tomu bude stačit. Jakože na jaké údery si máš dávat pozor, ale nebudeme se sebe dotýkat, nebudeme se mlátit, bude to prostě jenom jakože takové naznačení a co bys udělal. Velmi správně, ty vole. Ještě když to je sparring bez rukavic, bez chráničů na zuby ještě, tak to by měl být sparring na 10%, jako víš co, nechceš si zlomit zub, nechceš mít naopak v kloubech, vole, něčí zub, co se ti tam dostanou, vole, bakterie, zanítí se to a nechceš to řešit. V držce je hodně bakterií a v momentě, co někomu ulomíš zub a budeš mít kousek toho zubu tady. A nemusíš tam mít ani ten kousek, stačí, že se tam dostanou bakterie, to se ti dostane do ruky, může se to dostat do kloubu, z kloubu, vole, do krve. Ty to fakt nechceš řešit. Naznačovali jsme a pak mi přiletěla To si věřím to celkem úplně plné rána tady do obočí, už ho mám zašité. Tady mi přiletěla z plné rána, já jsem odpadla do bezvědomí, krvácela a musela jít pro mě sanitka. Dobře, tak v ten moment, co se tohle to stalo, tak úplně jednoduše, pokud to teda chce řešit jinak než takhle přes internet. Měli jste jít za Brunclíkem a pokud vážně někoho napálil, jako lidi z filmu mají úplně zkreslenou představu o tom, jak vypadají reálné bitky. Lebka je neuvěřitelně tvrdá. V moment, co někoho nenapálíš do nějaké měkké tkáně, prostě tady svaly věci, jako když ho napálíš někde tady ze zadu, holou pěstí, i ještě když si ty vole amatér, tak to je 100% na zlomení všech kůstek v ruce. A i když tě napálil teda tady ze předu, kde to je jakože lepší než teda ze zadu do lebky, tak stále by to měl mít minimálně, vole, zarudlé, odřené, nelí se dřenou kůži a všechno možné. Že nejjednodušší věc, co mohli udělat v ten moment. Ok, Brunclík mi teda udělal cut, tak když to teda chci řešit, jako víš co, no to znělo, že oni se doslova domluvili, že budou spárovat. Brunclík se nechal unést a prostě ji tam napálil, ok. Máš doslova jeho ruku jako důkaz toho, že se to stalo, vole. Chtěl bych uvést na pravou míru, jak Brunclík zmlátil Els, bo jsem u toho byla, byl večer a Els už nějaké ty promile měla, Brunclík měl tak pár piv a Els napadlo, že půjdou trénovat na Clash. Přemluvila, ať se s ní jde prát, všichni jsme říkali, že to není dobrý nápad, ale Els měla svou hlavu, začali prostě dělat chujoviny, pak spadli spolu na zem, když jsme je rozdělili, Els tekla z obočí krev, teď celé a na záchranka byla.
Prostě to byla nešťastná náhoda, ne že by jí zmláť. S Els má hodně lidí špatné zkušenosti, já osobně už nechci mít nic společného, jasně. Tady paní, protože jsme se pohádali kvůli tomu, že jsem nechtěla, ať tady spí nejmenovaný kluk, který u nás chtěl ježiši, kámo. Kámo, takže jako... To teďka komu věřit? Věřte, nevěřte, vole. Věřte, nevěřte. To je fakt jako trudno. Že prostě nevíš. Jako... Když takhle zase to... Ale víš co, teďka to pro ní nevypadá dobře, protože 2 lidi prostě jdou proti ní. A jako já bych řekl, že jako to, no. Jako prostě... Já bych věřil spíš Brunslíkovi, jakoby, že prostě jí nechtěl napálit, víš co. Já nevěřím, že Brunslík by... Ale je možný, že ale já si to nemyslím, jako. Drama, vole, a víš co, já tady nevím, na čí straně je pravda, ale vím, jak se to dalo zjistit. Dobře, já jednak nevím teda, proč to řeší upřímně. V moment, co mě by se něco takového stalo, tak si řeknu, dobré, byl jsem chuj, vole. Já na lity, Brunslík, vole, IQ 60 na lity, a ještě jsem ho nechal, aby jsme spolu spárovali. Trefil mě prostě, OK, mám kad nad obočím, ty vole, 2 týdny, pokud to byl třeba jenom lehký otřes mozku, budu v cajku. Ale víš co, já jsem do toho šel, ještě dobrovolně, ještě z mé iniciativy, stalo se. Ale proč to řeší na internetu? Jakože ještě tam na začátku psala tahle ta slečna něco o obtěžování. Ty vole, chci vidět k tomu důkazy, protože Jakoby, jo no. Přesně. Asi, to jsem se asi se Sibiřanem úplně krásně shodnul, má pravdu podle mě. Z toho obvinit jako vážné. Vidíme, co se teď děje s opatem. Stále toho bude více vyplivat na povrch, nebojte se, já vás budu updateovat. Víš co, není fajn tak o někom říct, že on sexuálně obtěžuje. No a pak tomu nedát žádný kontext. Doufám, že to v těch storyčkách ještě bude teda. Takže, ráda bych se tady vyjádřila ke kauze Brunslík versus má Snowbanka. Tohle to je teda i Snowbanka. Kámo, to se nějak zamotává. To je nějaký, vole, to je nějaký zvláštní, to bude prdel. Tak jakou to bude mít vypovědní hodnotu, jako na čí straně asi ta Snowbanka bude, ty vole. Pojďme se všichni zamyslet na chvíli, ten má úplně nulovou vypovědní hodnotu. Kámo, já úplně teďka půjde proti ní. Jedině, že tam dá nějaký velmi dobrý důkaz, tak si to poslechneme. Jelikož jsem u toho celého byla, tak logicky vím, jak se to všechno událo. Bylo to tak, že po tom všem, jak se odsud Brunslík odstěhoval, jsme v kontaktu moc nebyli. A potkali jsme se minulý týden v anime, kde jsme... To anime je prostě prokleté, kam tam se... Jo, já tam někdy chodím, chat. Já tam někdy chodím. A chodím tam, je to tam fakt bizární. Jako, mě to baví, jako. Jo, vidíte tam někdy nějaký bizárky, prostě kraviny se tam dějou, jo. Někdy tam vidíte takovýhle ty slavnější influencery. No i když vlastně, jo, někdy tam chodí jako faky slavný, jako celkem. Ale jako, rozumíte. Není to úplně ta špička. Ale chodí tam dost, jako, influencerů. Vlastně teďka, že jo, já tam chodím, že jo, tak to je jasný, že jo. Ne, rozumíte, to. Se schází tak individua, že... Ale abych tam z toho udělala... Teda někdy jenom, jakože. Arénu, kámo, kde si to tihleti lidi prostě můžou vyřešit. V České republice někde aréna, že když má někdo prostě problém, tak se to tam půjde vyřídit. Odejde jeden, druhý se tak bude plazit, kámo, kolik problémů by se vyřešilo, jakože. A já bych to udělal schválně v tom anime, protože kámo, tam se furt něco hrotí, tam se furt někdo s někým hrotí, ty vole, bylo tam ten kočko kluk, jak se líbal s tím Brunslíkem, údajně si tam měli Jo, anime coffee. šahat někde dolů, ty vole, tu, ale bylo to z obou stran dobrovolné, takže OK, v pohodě. Potom jsme se rozhodli jít ještě k nám na byt, spolu ještě s dalšíma, ještě s kamarádem a s kamarádkou. Dali jsme si víno. Já jsem se šla potom osprchovat, ale než jsem odešla, sám Brunslík řekl, že on chce ten sparring, že on chce ten trénink. Jako víš co, tady to je slovo proti slovu, protože její Snowbanka, jako koha se bude zastupovat, asi nebude na straně Brunslíka, i kdyby na té jeho straně byla pravda. Brunslík samozřejmě neřekne na sebe nic špatného, přestože je dost hloupý na to, aby to udělal, ale nemyslím si, že to udělá. Takže oni si tady naznačovali prostě nějaké ty údery, jo, prostě si je naznačovali, nelátali se vyloženě, nebušili do sebe, jenom prostě si to naznačovali. Já jsem potom přišla teda dolů z té sprchy, Brunslík se do toho až moc obul, už potom se fakt jako do toho obul, že už prostě fakt udeřili. Cítil převahu, tyve musel využít. A ona tím, jak on ji udeřil a má prostě o polovinu míň kilo a je menší. Tam můžeš mít 100kilového chlapa, který nezvedne 5 kilo, ty vole. Já nevím, proč vždycky každý tam dává důraz na jakože věk a váhu.
Když je nad 18 si dospělý člověk. Když má někdo 100 kg, někdo 50, jako ty si s ním chtěla sparing. Ano, vím, že si to takhle nepředstavoval, ale okay. Brunsvík to přehnal, jasně. Ale já v tom zatím nevidím nikde, že by tam byl nějaký účelí ty vole zničit nebo ublížit. Já v tom vidím to, že prostě sparuješ s někým, kdo má 60 IQ. Co myslíš, že se stane? I když je pravda, že hodně zápasníků má taky 60 IQ. Tudíž s amatérem, který tvoje nikdy nezápasil a má 60 IQ. Tak prostě spadla. Jakoby je to true, no. Jako, ale víš co, to je prostě... Ona si prostě, já jako... To bych to neviděl stejně tak prostě špatný, jako víš co, tak jako... Stejně jako, tak se snad rozhodla, že to a prostě nikdy se stane, no. Že prostě při sparingu jako nikdo to přežene, jako... Nikdy se to stává, no zvlášť, když je tam alkohol, jako to je prostě nápad taky jako za všechny prachy, že? Na zem, tím jak ji udeřil. A udeřil ji tak moc, že prostě se jí rozseklo to obočí. Já nechci být zlý, ale nechci se mi věřit tomu, že Brunsvík by měl takovou sílu. Byl by tak precizní, že by prostě Borku napálil, ty vole, dokázali katnout do bočí svojí pěstí a ta Borka to nedokázala vykryt. Jako ta Borka, dobře, kdo to začal je jedno, jestli vole, on chtěl sparing, ona to jedno. Borka minimálně souhlasila se sparingem s dvakrát tak těžkým dospělým chlapem, tak asi něco málo uměla. A řekni mi, že Brunsvík má takovou sílu, takovou přesnost na to, asi hodil nějaký capák nebo hák, že to nedokážeš aspoň trošku vykryt. Nevím kam. Já jsem na tuhle tu kauzu tyhle přišel, takže Jo, je to taky takový zvláštní, no. Tak mi to přijde zvláštní, že prostě jako nějaká, jako to by musela být hodně napitá a prostě to by dávalo navíc tomu Brunsvíkovi, protože jako reálně jako když jsi v nějaký náladě, tak jakoby uhneš nebo prostě něco jako uděláš, jo. Zvlášť když jakoby by měla být o dost rychlejší než Brunsvík, jo. Borka mě všude označovala a psala mi, jako já nevím, já zatím nevidím nějaký extrémně špatný úmysl Brunsvíků, je hloupý a neschopný. Jestli to chceš řešit, tak bych to řešil asi spíše přes policajty, protože tady na internetu nevypadá to nějak extrémně špatně. Jako na Brunsvíka, pokud bychom chtěli zdiskreditovat Brunsvíka, vytáhněte věci Linux Drag, vytáhněte jeho Discord logy, vytáhněte jeho Twitch logy. Jako tam najdete 100krát horší věci než tady, že prostě možná napálil Borku, možná jenom společně spadli a vole udeřili se o stůl. Která se k tomu teda nějak jako vyjadřovala na Instagramu, jak to teda údajně bylo. Ta Borka druhá. Stejně tak jako Honza vydal teďka nějaké vyjádření, že jsme sanitáři. Kočička v pozadí. Řekli, že se proštěla o kuchyňskou linku. Ano, to jsme řekli tady nahoře. Ale v momentě, kdy jsme byli v sanitce, tak jsme jim všechno řekli, jak to bylo doopravdy. Byli tam oba dva záchranáři, řekli jsme to obou dvou. Ok, svědci, boom. Potom jsme to ještě dále řekli v nemocnici. A budete to řešit přes policii nebo ne? Jako víš co, já upřímně nevím, co by se na tomhle vzali. Z přátelského sparingu, kdy jste byli opilí, tak Borec ji prostě moc napálil, ok, co se na tom vezmeš? Mírné ublížení na zdraví, možná nějaké prachy, a to Brunsvík ale nemá. Nějakou omluvu, to je taky úplně k ničemu. Já bych pochopil, kdyby Brunsvík z ničeho nic napálil Borku a oni chtěli varovat předtím, že pozor, Jako je to tak, no prostě jako, já nevím, já si ani nemyslím, že by to vyhráli popravdě proti Brunsvíkovi, jo. A kdyby to vyhráli, tak prostě podle mě jako, by Brunsvík nedostal skoro nic, jako. Slík, když se opije, napadá ženy. Kdyby se tohle dělo, tak to naprosto chápu, ale prostě během sparingu ti dal moc velkou ránu, protože hloupý vole a nevím, dostal se do boje, neumí to a má IQ 60. To já v tomhle vidím. Pokud je teda pravda jejich strana příběhu, pokud je pravda na Brunsvíkově straně, tak jste spolu spadli a už vůbec není co řešit. Řekli jsme to, takže prostě máme vole jako důkaz. To, že si někomu něco řekl, není takže úplně důkaz. Mohli by svědčit, že jste to řekli, OK, ale to, že někomu něco řeknu, neznamená, že se to stalo. To každopádně budeme řešit s policií. No, tak ideál, no, tak jestli to chcete řešit policie a se to dostane k soudu, ten o tom rozhodne. Půjdeme na policii, kde Vlastně, teda všechno řekneme. Abych to tak udělal, no, tak jako, nemyslím si, že jako něco z toho bude, jo, a jako jestli si myslíš, že si najdou čísla, v životě ne, podle mě. Jo, a jestli se to fakt stalo, je to nemilý, no, ale jako, to je prostě, já bych taky prostě nevyzval Mikea Tysona, tyjo, kdyby byl ožralý, pojď se mnou zasparingovat, ty vole, prostě, víš. Dáme jim veškeré důkazy, které máme, jak lékařskou zprávu z nemocnice. OK, jasně, nepotřebujeme už asi více tady, ale přítelkyně Snowbank. I když to byl celkem blbý příklad, protože já vlastně nejsem profesionální boxer nějaký nebo tak něco, takže spíš nějakýho prostě, nějakýho borce prostě, no, který prostě je z ulice, no. A Brunslice. A pak, že já si vymýšlím a tady označila milion lidí,
Proč tady označila oficiální zprávy, když to je doslova satirická stránka, no nevím. Každopádně shoutout Cool Things. A proč si dal takovou ránu vlastně? Mělo to být lehce jako při sparingu, jako trénink úderu, jak by měl vypadat, než jej uděláš tohle. Víš, že si dost ublížil dneska, jí to museli šít, jak potom můžeš v klidu spát, je ti 38, je 20. Zase, jakou to má v tom relevanci? Brunclíka by zmlatili kámo 15-leté děcka ze Spejblu. Věk. Jasný, no. Zase, o čem? Přehnal si to jasně. Upřímně mi mrzí špatný zdravotní stav Elzy. No samozřejmě politicky. A kdo za to může? Uznávám, že jsem špatně odhadl sílu úderu. Tady je, že to je Brunslice. Ono je to real profil pro tady experty nějaké, že? Takže zdravím. Co to je, vole? To je extrém. Přikraváme se jako, že tohle je nějaký hrot, ale kamo tohle to se čím dál tím více dostává jakože do bizarní sféry vydá. Co to je tady za lidi, kamo, co jsme na YouTube v roce 2016? Vyjadřit o kauze Elzy se stalo. Každopádně, co se mě nestalo, chtěl bych... Kamo, nedávám to, sorry, tohle fakt nedávám, vole. Ze země by... Jo, uznávám, to bylo fakt strašný, jako. Bych měl Max rozkousaný Rera monokl IS nebo boudy na hlavě, kámoša kolikrát si vyvalela po zemi, když se byla opila, aby to psal člověk, který pracuje ve zdravotnictví. Oh, wow. K těm sociálním narážkám se klidně přidám, ale k tomu napadení ne a neřeknu, že jsem se bouchl o podlahu. Jestli jakože to, že měl sociální narážky bereš jako když si tady psala se obtěžoval mě, mojí přítelkyni a našich kámošků. A je to, že má na tebe hnusné narážky. Jako představoval jsem si něco jiného, když to psala. Stále jsem tady neviděl nic jiného, než by to ta borka napsala jako řekla o tom něco. Dobrý den, jak si daří aktuálně Elz. Její na zvracení motá se jí hlava. Má stehy a ta noha. Stehy ne, má stripy, blablabla. Tady Instagram nějak, jak tohle pomůže Els s rozseknutým obočím? Ne, ale upřímně už je asi čas přestat držet hubu jsem držel, toleroval, ale tvé chování dlouho, to my máme obavy, máme na ně reálně právo, máš neustále narážky, ukazuješ mi kalhotky, co máš na sobě, ukazuješ Štěpánce tvůj Viktor a mluvíš o svých varlách, říkáš May, když je ve spocené mokré pod prsence, že máš uchylku na mokrý prádlo, říkáš Štěpánce o tvých, OK, tohle už je závažné nařčení a pod... OK. Dopal se tu Linux drakový. Brunslice, rozumím, tak se budu muset odstěhovat. Doufám, že se k tomuhle všemu nějak Jako, proč by to mělo řešit Clash of the Stars, WTF? Jako... Týpek je... To není Samir, ty vole. že The Stars postaví a bude se to řešit, tak dáme si ještě chvilku. Jasně, že klidový režim budit každou hodinu, blablabla. Přivezená po úrazu hlavy po napadení pěsti, nepamatuje si na událost. Počkej, takže ona si nepamatuje na událost, ale ty vole tady docela velmi barvitě vykresluje. Je to tak, no. Počkej, tak ty si to nepamatuješ, anebo si vlastně pamatuješ všechno a díky tomu si to dokázala všechno říct. A je dobře, tady ve spisu vypadá, že to je teda napsáno, že. Což znamená, že mi to řekla. To není, že se to jako reálně stalo. Už se jako, já můžu jít na policajt, že mi někdo něco udělal, ukážu vám spis. Hele, spis od policie. To neznamená, že mi to udělal. To znamená, že jsem jim vypověděl, že to udělal. Osobní anamnéza, depresivní, hraniční porucha, ty vole, jako. Dobře, tak Borka asi je taky trošku labilnější. Ty vole, další posudek. Tam nic důležitého není. Ještě Max Green se k tomu měl vyjádřit, tak ještě dáme tvé Max Greena, proč ne? Nějakou další dobu Kámo, Max Green? Cože? mě lidi označují, nebo nějaký lidi prostě celou Hej kámo, jak to mluvíš, kámo? Co to je, chat? Kově mě označují ohledně pana Brunčlíka, co se děje na sociálních sítích. Pan Brunčlík prej údajně napadl Velmi správně, Borec taky už zná to slovíčko kouzelné, vole, které tě vytáhne z většiny problémů. Údajně. Jednoho člověka, nevím, co se tam odehrálo, ale... Počkej, nevím, co se tam odehrálo. A tady máte moje vyjádření. Tak co vyjádřím? Jedna strana se vyjádřila, druhá strana se vyjádřila. Ty vole, buď si to vyříkejte jako lidi, anebo prostě se na to vystavte a buďte na sebe uražený jako malí kidi. A on je zase úplně na mrku. Kamo, já nevím, co se mu stalo, ale Max Green začal ty vole chlastat ve velkém. Kámo, jako týpek já myslím, že prohrál v Clashi, ne? Teďka si nejsem jistý, jestli prohrál ten zápas v Clashi, já jsem to viděl, to, ale nejsem si jistý, to... Já to zapomněl úplně. Všechny ty tiskovky a podobně, ale kámo, on je fakt jako sťatý 24/7, hej Maxi, ty zašel bych si s tím někam, protože to už není zdravé. Na druhou stranu to je zase hodně ekonomické, protože jak si menší, tak se toho do tebe vleze méně. Kdo z vás sledoval seriál Hospoda, tak víte, proč tam Goliáš ty vole vždycky dával jenom malé píva, že jo, malé trubky, krátké moc se tam to nedostane a rychleji se namáš. Takže vole, asi moc neutratí tady Max Green. Protože já s tím nic nechci mít společného. Kamo, nemusíš. A pane Brunčík, pokud to je pravda,
Kamo, nejhorší vyjádření světa, ty vole, 2024. Jestli si mi nic společného, no ani nemáš, vole, tak asi buď rád. Abych tady nějak, ty vole, dal dohromady své myšlenky z tohohle. Slečna ho tady nařknula se obtěžování. Jediné, co jsme viděli, tak byly zprávy toho, jak mu psali, že má nevkusné keci a podobně. Vzhledem k tomu, co je to, Linux Drak, což kdo neví, najděte si to, ty vole, je o tom pár videí na YouTube, minimálně já jsem o tom dělal video, tak se to nemůže úplně vyloučit, že se to nedělo. Není to hezké samozřejmě, ale to nad čem to celé stojí a to je, že Brunsvík napadl ženskou, jako nějak tak se bude jmenovat tohleto video. Jako já nevím, jednak v tom moc nevidím. Jako jo, jsou tam ty zprávy od něho, na druhou stranu. První varianta, že to prostě přehnal, nemá kapacitu, aby to pobral, je volet amatér. Těch amatérů je problém, že na tom tréninku nebo sparingu tě můžou trefit tak blbě, že prostě se ti něco může stát. Takže ano, je tady ta možnost, že ji prostě napálil. A zase v ten moment vy jste byli ožralí, vy jste to chtěli dělat. Jediné pravidlo, co tam bylo, tak to, abyste nešli silou, abyste se nedotýkali, on to porušil, opakují 60 IQ. Dobře, běž s tím na policajty, nevím, jak s tím obstojíš teda, protože jste to dělali dobrovolně, což sama řekla. Nebo druhá možnost, co říká Brunsvík, že spolu spadli, v tom případě úplně to samé. Jako říkali, že to dají na policajty. Podle mě, když to dají na policajty, tak z toho nic nedostaneš. A podle mě, vzhledem k tomu, co se teď děje s Opatem, tak mi připadá, že oni se snaží udělat úplně to samé, protože tam bylo vidět to. Kleši, jak na to zareagujete? Na co? Že tě napálil při sparingu? Dobře, neměl to udělat. S tím se shodnem. Přehnal to, s tím se shodnem. Nedá se to porovnávat třeba teď s Opatem vůbec. Takže nevím, dej si to na policajty. Moje predikce je to, že z toho nic nebude, protože já z toho taky moc moudrý nejsem. Myslím si, že ta policie na tom bude podobně. Každopádně přeju vám všem Brunsvíkovi, tady slečnám a snoubenkám a všem možným, aby spravedlnosti bylo učiněno zadost. Já vám každopádně děkuji za sledování. Napište mi, jak moudří jste z toho vy. Do komentářů můžete zanechat like, odběr za to, že jsem to tu sledoval. Krvavé oko už pomalu mizí, velmi nice. A můžete koupit hadry na www.hitr.vtf, první odkaz v popisku. Je tam všechno možné, nejlepší kvalita za přijatelnou cenu. Mějte se nádherně a čau. Tak jako dobrý to bylo celkem, no. Ale ty vole, Brunslo, nebo já nevím, tyjo, co se tam jako děje, tyjo. Ale ach jo. Ty lidi prostě tahají na internet věci, které tam nepatří prostě. A s tím bych tohle video ukončil, protože Brunsvík je prostě... Brunsvík, no, tyjo. To je jako extrémista, tyjo.